písnička se jmenuje Matfi Zák na disku a je to asi takhle. Myslí přesně, a ona že prej o tom touží děsně, tak se mi něco blíž specifikuje, pro tenhle impuls jí ležal putuje, ona mě chytla svojí vlhkou dlaní, a prej se neptám, a jdu rychle za ní. Spousta očí se teď na nás dívá, hlavou se mi hodně nesmyklívá. A co se mě venku v týmu zeptá, jestli ti počas svoje skrypta, tak to máš teda o kapiklý smůl, jsou ti řešení domácí úl, a přece nechtěla bys připravit se o moci správně dosadí do rodice. Potká se volku na disku, obličej měla na misku, postavu jako z Playboye, co dál mi do svýho pokoje, chtěl jsem jí pomoct úkoliv. Co mi dál, teď mám strach, tohle jsme nebrali na přednáška. Zhůdně tančila na samý rytmu, zítra ráno píšem z algoritmu. Řekla, že prej máte volnej vejvár, a že se může mít ti učit jen tak. Ještě teď dozněl do nejího hlasu, ve rytmu omotal se kolem pasu. A vyrazil na zvukovou rychlostí, a to žila činový vědomostí. Když jsme pak dorazili až k ní domů, nemohl jsem tam hruši věřit tomu, když místo důkazu glasovla vzorce, vypadala na mě svoje prstní dvorce, ale se dal si na ně nechci stáhnout, já se na ně opovážil lahnout. A po nejzrušení si představoval, jak by tenhle tvar mapu modeloval. Potkal jsem holku na disku, obličej měla na misku, postavu jako z Playboye, co dála mi do svýho pokoje. Chtěl jsem jí pomoct úkoly, prý už nechodí do školy. Co bude dál, teď mám strach, tohle jsme nebrali na přednáškách. Pak jsme nešli spát až do samýho rána, žádná stránka bloku nezůstala nepopsána, já jsem se ňut na čístu, či líbí nás to mít. Pak jsme třikrát měli sex, teď jdu na cviklou zkuníc. Potkal jsem holku na disku, obličej měla na misku, poznávu jako z Playboye, co dáme do svýho pokoje. Já jsem jí pomocu, co bude dál, teď mám strach, tohle jsme nebrali na přednáškách. Potkal jsem holku na disku, obličej měla na misku, postavu jako z Playboye, co dala mi do svýho pokoje. Chtěl jsem jí pomoct úkoly, prý už nechodí do školy. Neznámou vyřešil jsem vše, tak jako správnej Matfizák.